Máte pěkný projekt, webové stránky, ale stále nemáte výsledky, které byste si přáli? Jsou vaše stránky nabušené skvělými informacemi, ale přečte si je jen málo zákazníků? Nenuťte vaše návštěvníky číst dlouhé texty na vašem webu. Ahoj, já jsem Animáček. Také máte pocit, že dnešní doba je přehlcena informacemi? Ulehčete klientovi cestu k vašim produktům a odlište se od konkurence. Video animace je moderní, efektivní, krátká a příjemná forma prezentace, kterou ocení prodejci při komunikaci se zákazníky, ale i zákazníci, kteří se o tom, co je může zajímat, dozví třeba ve 2 minutách jejich drahocenného času. Zbuďte v nich zájem a řekněte vše v krátkém profesionálním videu. Video je skvělé pro každý biznis, i pro ten váš. Jak na to? Pošlete mi scénář vašeho videa. Pokud nejste kreativní typ, nevadí. Pošlete informace, které chcete ve videu říci a já vám scénář napíšu. Vytvořím vám také tematické pozadí, postavy, jejich pozice, rekvizity, různé efekty, hudbu a přidám vaše texty, obrázky a logo. Chcete vaše video oživit? Pošlete mi namluvený text a já ho sestříhám a udělám synchronizaci s videem. Pokud namluvený text nemáte a chcete ho vytvořit profesionálním moderátorem či moderátorkou, i s tím vám mohu pomoci. Dokonce i v různých jazykových mutacích dle vašeho přání. Nechte si vytvořit originální zábavné animované video a sdílejte ho nejen na sociálních sítích, jako je například Facebook či YouTube, ale i na vašem webu, e-shopu nebo jako videoprezentaci na veletrzích, seminářích nebo ve vaší prodejně. Videomarketing je velký trend budoucnosti. V roce 2017 video zabere 70% veškerého obsahu na internetu. Stránka obsahující video je o 60% úspěšnější. Video má o 50% větší šanci proniknout na první stránku Google než běžný text na webu. Tak na co čekáte? Kontaktujte nás a společně vybereme to nejlepší řešení pro vaše podnikání. Sledovali jste toto video až do konce? Jste důkazem, že animovaná videoreklama prostě funguje.